Toto video vám ukáže, jak z Mergáda napojíte data e-shopu do služby Heureka.cz. Na stránce přehledu exportu pro Heureku si z kolonky Výstupní feed skopírujeme adresu výstupního feedu. Následně se přihlásíme do administrace Heureky. Zde pod záložkou Přehled klikneme na odkaz Upravit obchod. V informacích o e-shopu do kolonky s názvem URL XML importu vložíme skopírovanou adresu feedu z Mergáda a změny uložíme.